keep you informed with news on the hour. But before I return you to our musical programming, let me reiterate that the Lost Heaven Police... Hele, kurva, dávej pozor! Zrovna jsem uschnul. Promiň. To jsou policajti, Tome. Jak jsem to měl vědět? Odznak mi neukázali. Pohyb! Musím to schovat, jsem udržel!